že se podíváme na 10-minutový stream Adely, kde ona údajně byla v Polsku. Já jsem zvědavý, co ona zrovna dělala v Polsku. Navíc Polsko, to je skoro přes celou republiku a ještě v tom Polsku něco. A jakož ten stream má jenom 11 minut, tak by to mohla být dobrá vymejvár na mozku, řekněme to tak, jdeme na to. A je tady hezky v tom Polsku, je tady sluníčko, krása, dobrý obchody, nestěžuju se. Hlavně tam levno, že jo? A Adela teďka, jak nemá prachy, tak je celá šťastná, že zaplatí málo za věci, že? Bavíš se s tvou mámou? S mojí mámou se nebavím a ani nechci. Jo, hele, vztahy Adely s její mámou jsou jako velmi zvláštní. Já si třeba neumím představit, že bych byl člověk, který má takový vztah s rodiči, jo? Pozor na to. Tak Polsko nemá zase tak daleko. Jo, jako jo, já to chápu. Já mám třeba Polsko, nevím, 30 minut autem, 40, max. No, je to rychlovka, prostě dneska najedeš na tu dálnici, jsi v Polsku raz, dva. A Adele určitě Polsko vyhovuje. Je to levné a je to pro ní dostupné. No. A jakož tam byla vlastně s tou kamarádkou, u které teďka bydlí a s tím jejím přítelem, kteří Adele venčí psa, tak dává to rozum, jo. A vydržte, já si jdu pro elektronku. Já potřebuji svoji cigaretu. Jako mě by zajímalo, koho to zajímá, že Adela potřebuje nikotin. Já aj věřím, že v Polsku byla, ale doslova žebrá, že nemá prachy. Ale hlavně, že jsou v Polsku super obchody, výborné. Ale jak to říct? Adela vůbec nepřemýšlí nad tím, co bude. Vůbec, oni je to úplně jedno. Hlavně když teďka, ona je přesně ten člověk, co žije teďka aktuálním momentem. Hele, já mám prachy, tak já si koupím to a vůbec mi nezáleží, kolik kde zaplatím, jak zaplatím, co musím zaplatit a tak. Jí přijdou peníze z TikToku a ona to je schopná si tady do KFCčka koupit si třikrát Starbucks a k tomu jedny jednorázové kalhotky. Jí to je úplně jedno, jo. A to, že na konci měsíce nemá na splátky? Já jsem zvědavý, jak se bude tvářit ta slečna, která doslova má Adelu teďka u sebe, až tam přijdou ti exekutoři, no, protože to není žádný, jako to není vtipek, oni prostě nalepí, on přijde, zjistí, kde Adela bydlí, on přijde, nalepí všude ty etikety a pak dělej si, co chceš. Jo, tak tam teďka hraje hudba, tak to asi nepotřebujeme. Chcete fotku, jo? Tak počkejte, já mám trochu upravím. Jo, Adela teďka zase má ten svůj iPhone 7, jo. Údajně, co se ke mně dostalo, tak prý tím, že ten telefon má zablokovaný, no, tak ona nemůže teďka s iPhonem nic dělat, ale ona ten telefon prý nemá teďka ani u sebe. Což je jako zvláštní, jo? Takže jestli si ho náhodou nenechal Pepa, ale čert ví, jo, čert ví. Ježiš, Bardy, co to děláš? To je jasný. Ty vole, slyšíte? Tam je pes od toho. A kde je pes od Adelky? Jasný. Uslyšíme ho? Jako já slyším tam úplně Rikouška, že by něco tam dělal, jo? Trhej! Ne, Bardy! Ne, nemůžeš mu říkat trhej, ty mu to, plázne. To udělám, Bady hodnej. No, doslova tam slyšíme štěkání psa, jo, takže hele to. Ale Rikouška tam jako neslyším. Rikouška tam prostě neslyším. Natoč rozhovor s Davidem Dvořákem. Tady s tím ulhaným člověkem určitě ne. Prohlásil člověk, který je vzor pravdy. Fakt. Adelka, ta je úplně, ta nikdy nelže, nic, nikdy, nic, ta je úplně, no, jo. A jestli jste nepochopili, tak to je těžký sarkazmus, jo. Protože, co si budeme, jak ty můžeš obhajovat někoho ze lži, když sama lžeš jak na běžícím pásu. Ať už je to pes, přítel, její dluhy, půjčky, alergie, všechno, ona lže o všem. Ona je chronický lhář, mě by zajímalo, jak je tohle možné. Pejsek, vypadáš jako kráva, děkuju.
Aspoň dávám mlíko, jsem užitečná. Právě, že nedáváš, jo? Reálně pro naši společnost si užitečná jenom tím, že se tím můžeme smát. No. Fakt jako, ty vytváříš content jenom díky tomu, že někdo jiný má smysl pro humor a nějakou schopnost tebe komentovat, a to teďka nenarážím na sebe, ale na všechny reakční kanály a všechny tady ty lidi, co toto. Ale reálně Adela sama o sobě podle mě nepřináší žádný content. Jako fakt žádný. V aktuální době, samozřejmě. Jo, hele, její hauly, zasměješ se tomu nejvíc, protože si říkáš, ty kokos, to přece není možné, že někdo takhle jako nemotorný, hloupý. Říkáš si, no, dobrý. Pak tady máš prostě její vařící videa a říkáš si, jak je to možné, že někdo ve 30 neumí ještě ani základy jako vaření. A když jí poradíš, tak prostě, no já si dám podle sebe, já umím vařit, já jsem toho cukrářka. No já. Co psychiatrie, v pondělí mu budu volat a řeknu mu celou situaci psychiatrovi. Ježišmarja, v pondělí mu budu volat, mně se nejvíc líbilo, hele. V lednu, příští týden mu budu volat. Hele, v lednu řekla, že příští týden bude volat psychiatričce. To byla ještě teda. To byla psychiatrička. Jo? A to příští týden, jo, je asi 29. dubna. Nevím, jak ona cestuje asi časem, protože říct to v lednu a říct to znova v dubnu, 4 měsíce rozdíl a nic se neděje, jo. No ahoj. A už mám svoji elektronku, tu jsem kupovala v Datartu. Mně se nezdá, že by Datart prodával takovéhle zboží, ale... A tohle ještě jako propaguje mezi děti, OK, jako hele, já tady na Twitchi mám ověřený chat, nebo respektive ověřené, že musíte potvrdit, že vám je 18. Probíráme tady spoustu věcí, co se nehodí mladistvím, je to prostě tak, jo, takže s tím to tak jako operujeme, ale nevím, jestli je to dobré zrovna na TikToku. Nenadarmo možná TikTok tyhle vysílání blokuje. Jsi bezdomovec, nejsem. Ne? Adelo, můžeš mi prosím říct, kde máš teďka trvalé bydliště? Na Plavecké, že? Tam už jako asi nemáš to. Nemáš úplně přístup, že jo? Já si byt najdu. Já nejsem bezdomovec, já si byt najdu. Ale teďka aktuálně jsi bezdomovec. Jo? Prostě bydlíš po kamarádech. No, kamarádech, kamarádkách, jo, takže tohle aktuálně seš prakticky bezdomovec. No, v studovém stavu seš prostě bezďák, takže nekecej tady, že nejsi. Se to čas, všechno nejde hned. To je pravda, hele. Ale i dost. Má pravdu, všechno chce čas, všechno nejde hned, co si budeme. Jo, a během toho času možná přijde i exekutor. Skvělí lidi nosí Disney občas, to je normální lidi. Co s tím furt máte? Ta hudba v pozadí, to tam tež. Jako mě by zajímalo, kde jsou. Neseká se to. Kolik vás tady je? Jak ještě zjišťuje, kolik vás tady je. A ty lidi tam furt prostě posílají ty dárečky, korčíky, tady toto. Hele, strašce internetu dneska ukazoval, kolik viděl na tom TikToku. S tím Pepanem, lidi mu tam naposílali 7000 coinů, což zhruba za to dali 2000 korun a on z toho dostal nějakých 380. Krásná práce, fakt, takže Adele, když prostě někdo pošle, dejme tomu nějakých 20 000, jo, tak Adela z toho má necelé 4 000. To je krása, takhle se prostě obírají děti o svačiny. 14, dobrý. Děkuju za korčíka, tak co vám je? Tak co vám je, moje, co vám je? To je fakt. Bádi, nech ho. Já vím, ale on si s tebou hrát nebude, chápeš? Neseká. Jo, a tak nezapínej kameru, protože doslova by se ti to začalo sekat úplně totálně. Bádi, on si s tebou hrát nebude. No. Nebude si s tebou hrát. Adela jede 50 na 50, Adela určitě nejede na 50 na 50. Adela má klasickou smlouvu 70-30, kdy 70% bere TikTok, 30% bere ona. Jo. Ročinko můj milovaný, ahoj. Je, ahoj. Ježišmarja, dobře, to nepotřebujeme poslouchat. No, jo. Asi hraje ze psem. Nuda. Ještě.
To mě je vedro. No, žikulka, ještě. Já si lidi za chvilku asi vezmu. Mně se to vůbec neseká, no. Evidentně. Mě by zajímalo, co Adela bude dělat v květnu. Reálně, co bude Adela dělat v květnu. Protože jí začnou chodit další upomínky. No, ona nebude mít na zaplacení, protože teďka za ten duben jako toho moc nevydala. Takže ta bude žebrat o 106 normálně. Ta bude žebrat o 106. Tu vidíte stream každý den moje třikrát. Prý, když má živnost, je to 50 na 50, říkala někde, ale fakt nevím, jak to je. No, tak to je její vymysl v její hlavě, jo. No, prostě ona žádnou speciální smlouvu, nic takového nemá. Takže prostě jede 70 na 30, takže... Založí si off. Jo, aby mě zajímalo, kdo jí tam bude chodit. Maximálně, aby se její lidi vysmáli. Upomínky budou chodit na plaveckou, takže jako kdyby nechodili, to je úplně jedno. To je úplně jedno, jo. Ona to, že ona to nevidí a nemá přehlášenou adresu, to je její smůla. Jo. Do datovky budou chodit? No, nebudou, pokud ona má datovku jenom na živnost a chodí to jako na soukromou osobu. No. Záleží, jestli jsou v prodlení ty půjčky, které má na tu živnost, nebo které má na svoji soukromou osobu. Hrtky. Vůbec jí to neseká. Krásný stream, normálně, nádhera. Jo? Vejte se na to. A to je prostě Adela, jo? Ona chce být influencerka, prodá si svoje zařízení. To je to samé, jako kdyby člověk byl taxikář a prodal svoje auto. Nebo respektive jako auto, co má na taxikářinu. To je prostě absolutní ten. A koupil by si prostě třeba nějaký starý střep. No. Prostě nic se tam neděje totálně. Ale Adelka byla v Polsku, jo. Adela, dívej se, prostě zaseknutá v Polsku. Vůbec neví, netuší. A tohle je až do konce streamu. No, tady se potom vypne stream. A takhle Adela vede svoje podnikání na živnost, jo. Takhle je ona influencerka. No, to má zase ten starý telefon? Ano, to má zase ten krásný iPhone 7, jo. Ona je totiž úžasná. Já nevím. Já jsem ještě nezažil člověka, který má takové smýšlení o svém biznisu, jako má Adela. To prostě ona není podnikatelka, ale ona je člověk, co chce zrujnovat vlastní biznis. A přitom ona má možnosti k tomu, aby z toho byla fakt jako značka. No? Ona fakt mohla být jako obří značka. Shopaholic Adel mohla být obří značka, kterou horko těžko by někdo porazil v tom bizáru. Fakt. Ale to by se nesměla chovat, jak se chová, jo? Takže, hele, z tohohle videa všechno a uvidíme, co nám nabídne Adelka v dalších dnech, protože pořád se nám jako nevyjádřila k tomu, jak to bude vést s Pepanem a tak dále, jo? Takže, hele, já se s váma budu těšit u nějakého dalšího videa, nebo přijďte na stream. Mějte se krásně. Čus.